Ahojte všichni, vítám vás u takového speciálního videa, ve kterém bych vám chtěla říct nebo zazpomínat vlastně na to, jak dříve probíhal Halloween z Dea Star Stable oproti tomu, jak tady probíhá dnes. Já jsem tady docela dlouholetý hráč, bych řekla, na Star Stable už jsem 7 let. Začala jsem tady hrát na podzim roku 2013 a bylo to zrovna období, kdy se konal Halloween. Toto byl tedy úplně první Halloween, který jsem kdy zažila. A pár let vlastně ten Halloween byl stejný jako zrovna ten rok, když jsem se na Star Stable přihlásila. Když je to dlouhá doba, tak se pokusím nějak tak zazpomínat, co se vlastně dělo a jak tedy ten Halloween probíhal. Já si myslím, že tady první rok, co jsem se přihlásila, to byl takový obyčejný Halloween. Všude vlastně byly různé ozdoby halloweenské. Jediné, co jste vlastně mohli dělat, bylo u paní Holdsworthové si vzít úkol na sbírání duchu. Duchové se ty sbírali po celé mapě. Což mi tady dnes docela chybí. Myslím si, že toto už je druhý rok, kdy tady tuto akci nemáme, nebo možná i třetí rok, kdy tady se sbírání duchu už neprovozuje. Šlo vlastně o to, pokud tedy někdo z vás se nepamatuje, že jste našli prvního ducha a měli jste jim tedy pomoct najít jejich cestu do jejich dimenze, tím, že jste vlastně našli. Odklikli si, vlastně chytili jste, odklikli jste si od nich úkol, dostali jste nějakou odměnu, obvykle to bylo nějaké jídlo, ale většinou to také byl celý halloweenský set, který jste tedy mohli získat právě sbíráním těchto duchů. A poté určitě si vzpomínám, že byl ten speciální závod pod hradem, který tedy se naštěstí drží i dnes, je to taková halloweenská tradice, si myslím, honění vlastně za těmi dýněmi. Ale vlastně ti duchové, kteří jsou pod tím hradem, tak to jsou stejné modely, které byly po celé mapě. Jinak tady nic víc se nedělo na Halloween, já s tím mám takové zážitky, že mě ten Halloween opravdu bavil, byla to vlastně moje první akce, kterou jsem vůbec zažila na Star Stable. Já jsem vlastně nějak tak ani netušila, co to jsou ty aktualizace, nebo že vůbec nějaké aktualizace hra má. Takže ve středu jsem se prostě jednou připojila a najednou všude byly halloweenské ozdoby nebo různé pavučiny a tak, tak jsem byla docela zmatená, co se děje. Jak už jsem říkala, další roky byly nějak tak pořád stejné. Pár let se tato akce pořád opakovala, i když tedy to bylo pořád to stejné a monotónní, tak vždycky něco malinko bylo předáno. Myslím si, že když vždycky předali novou oblast, tak tam byly i nový duchové k nalezení. A když se vám to zdá třeba, že to musela být nuda, nebo tak rozhodně tu nuda nebyla. My jsme si to moc užívali a Halloween byl i dříve mým nejoblíbenějším svátkem. Začalo se to nějak tak klámat, myslím, v roce 2017, kdy jsme tady poprvé měli možnost navštívit Galloper's Keep. A to je tedy místo, kde i já teďkon stojím, i když tedy tato verze už je malinko rozšířená. Dříve od roku 2017 vypadala tak, že to byl prostě jeden ostrovek, možná dva. Přišel dokonce i první Magic, speciální, halloweenský, také Galloper Thompson, který byl, myslím, každou celou hodinu v Greendale, pobíhal tam a my jsme tady tam mohli jít vlastně ho i honit a byla to taková speciální akce, protože to vlastně bylo něco jiného od ostatních halloweenů. A myslím si, že to byl také rok, kdy jsme poprvé mohli sbírat Soul Shards. Ale to si nepamatuju, jestli to byl rok 2018 nebo právě 17. Nejsem si úplně jistá. Soul Shard by se dalo říct, že bylo takové nahrazení těch duchů, kteří tady byly po celé mapě. Když to tady lidem chybělo, jak to vlastně chybělo, tak Star Stable se rozhodlo ještě duchy tady přidat. Takže to byl, myslím, i poslední rok, kdy jsme si duchy mohli užít. Ale mohli jsme sbírat i Soul Shards. A ty se tedy sbírali na různých místech podle indicí, které nám dali duchové. Některé indicie byly jednoduché, hlavně tedy pro hráče, kteří už hráli několik let a vyznali se v mapě opravdu perfektně. Pro některé to mohlo být horší, zejména i pro ty, co třeba neumí moc anglicky, takže si hodně lidí hledalo i návody na internetu, tedy na YouTube hlavně. Denně jste mohli sebrat, myslím, 3 Soul Shardy, nebo vlastně 3 duchy, kteří vám dali ty Soul Shards. Pak jste si ještě mohli zajet ten Scarrow Hill Race, za který jste také některé dostali tady. A Soul Shards měli v tu dobu, myslím, zelenou barvu. A to byly právě ty první Soul Shards. A za tyto nazbírané, tedy ty shardy, jste si mohli pak směnit různé oblečení. Později, když jste dostali vlastně celý halloweenský set,
tak jste mohli, myslím, získat buď to penízky z toho, nebo krmení pro koně, či pro vás a tak podobně. Tak a minulý rok byl rok, kdy k této akci přibyla ještě jedna další věc, což tedy bylo sbírání dýniček v Golden Hills, což byla také novinka a hráči si toto, myslím, oblíbili, i když tedy je to zdlouhavá činnost. Kdy teď sbíráte dýně vlastně po celém Golden Hills, kdy tedy mají různé místa, kde se objevují. Nevím, jak je tomu tento rok, ale myslím si, že by to mělo být stejné jako minulý rok. Dýně vám vlastně rozprostře tyto malé dýničky po okolí, kde je tedy máte hledat. Když je najdete a odevzdáte tedy dýni, ty její malé děti by se dalo říct, tak vás buď to začne honit, nebo vám rovnou dá tedy odměnu. A za tuto odměnu si zase můžete vyměňovat různé věci. Nevím, jaké předměty tam jsou tento rok, ještě jsem se úplně nedívala. A minulý rok také byly přidáni tyto magici, na jednom z nich zrovna tak osedím, což jsou tady fjordové ve své magické podobě. I tento rok bylo předaný jeden speciální magic, je to tedy Quarter Horse, ve zbarvení, abych to řekla, kostlivce, či tak něco podobného. A tento rok máme další akce, dokonce máme i tuto Galloper's Keep rozšířenou o další malinký ostrůvek. A tento rok je malinko pozměněný, máme i dokonce víc věcí, co dělat, můžeme se zajet speciální trail ride, magickou, halloweenskou tedy, která nás teleportne do Golden Hills. Dále můžeme zase sbírat i nějakou minulý rok. Můžeme dokonce si i zajet a Scrow Hill Race a za to získat tedy 3 slow shardy, myslím. A speciální věc, která je tedy úplně nová tento rok, to je sbírání slow shardů se malinko pozměnilo. Tentokrát se, myslím, ukáže nějaké speciální tornádo na místě, kde by se ten slow shard měl nacházet. A to tedy musíte najít, než zmizí. A na základě toho tedy pak začít hledat ty soul shardy a zase je můžeme směňovat tedy za odměny. Tak tímto videa jsem se nějak tak rychle tedy snažila shrnout, jak vlastně šel Halloween s námi. Od tedy začátku, jak si to já pamatuju, jaké z toho mám zážitky, až tedy dodnes. Celkově se mi prostě Halloween zdá jeden z nejpropracovanějších svátků vůbec na Star Stable. Tak jo, to by tady asi bylo vše. Doufám, že jsem vám nějak oživila paměť, nebo jsem vás obohatila o nové poznatky, jak tedy vypadá Halloween předtím. A to by tady pro mě bylo vše. Užívejte si tedy tyto dny. Doufám, že se vám podaří najít všechny soul shardy. Doufám, že i mně se to podaří, i všechny dýně a tak podobně. A uvidíme se zase u dalšího videa.